Takže čau, já jsem Nelly, vítejte u tohoto videa a dneska to bude takové velmi speciální video. Ano, je to z našeho sice Minecraft Survivalu, ale ještě než toho video vypnete přem, protože je to z našeho Minecraft Survivalu, tak si mě prosím vyslechněte. Rozhodla jsem se, že Minecraft Survivaly začnu dělat úplně jiným stylem. Například tak, že začnu si psát různé body jak no, do mobilu, a těma si budu v tom videu řídit, že třeba se vám chci ukázat, co chci ve videu udělat, abych nemluvila prostě spatra, že co mě zrovna napadá. No a tohle video bude něco speciálního, protože jsem to takhle připravila, ale bude to ještě speciálnější. Na začátek bych uh, s váma chtěla probrat, uh, bych se chtěla podívat na pár věcí, co tady se změnilo a co bych chtěla udělat a potom přijde taková tolkovací část. Takže jako první si ukážeme naši farmu na ovce, kterou jste mohli vidět v minulém videu. Farma na ovce funguje, dala si tu čestku teda na levo a jak už můžete tady vidět, tak už je to vydesignované úplně celé. Ano, je ta česka teda tady. Funguje to líp, než bych čekala, protože té je vlny, kolik se tady naskladní, jo, za celou tu dobu. Je nehorázný počet, protože divit, tady mám čestku, tady mám to vlny už. Pak tady mám svoji čestku a tu mám plnou vlny, jo. Takže té vlny je prostě hrozně, nehorázně velký přísun. Tady je už tady i výstup nahoru, předtím jsem to měla celou dobu zastavěné, takže sice ho moc nepoužívám, ale je to tady prostě jen tak. Uh, tady můžete vidět druhou ovci, tu mám teda nabarvenou, ale jednu jsem doopravdy našla při naší výpravě. Mám i video, jak se mu jsem ho sem táhla. Uh, to vám poštět nebudu, ale jenom vám chci říct, že prostě to video mám. Mám tady teda pár ovcí už. Jako další věc, co bych vám chtěla ukázat, můžeme mít tady, tady, bych vám chtěla ukázat, že jsem si udělala obchody v druhém díle jste mohli vidět jenom jeden. Jo, tady jsem dát uh, tady tuhle z ty hopry. Bo když se vylíhne to vajíčko, tak ono by to mělo něco dropnout. Přesně tohle. To vypadá jako ono. A z toho se pak dá dělat helma. Želví. Což bych si chtěla do budoucna udělat. První bych začala tady tímhle s tím obchůdkem, co jsem si udělala. A to je na vajíčka a vlnu. Uh, jeden tak vajíček za 5 ironů, myslím, že to není vůbec drahé, a už vůbec ne pro Ondru, a jeden stack uh, vlny za dva dia, těch stacků jako přisouvám to furt a furt, tam můžete vidět, co úplnou česko, takže to se budu plnit. Ty vajíčka jsem tady dala z důvodu, protože tady je nějak tu česku úplně plnou. A já vám ukážu, kolik mám doma vajíček doma v česce, bo jsem se na to udělala úplně zvlášť čestku. a ta je téměř plná, jo. Takže jsem si říkal, že pak to asi nějaké dorty. A to právě budu prodávat tady v tomhle tom obchodku, tady tyhle ty věci, který je teda z téhle strany ještě uzavřen. What are you doing there? Uh, který je teda tady se ještě zavřený, ale mám v plánu, že tady budu dávat různé melony a takhle. Uh, a tak no. A kde ty melony beru? Hmm, na to se taky podíváme. Právě teď. Melony a tohle všechno beru tady. Udělala jsem tady mini farmu na uh, dýně, nějaké ty Ačkej, jak se to, mě... Na to bych taky chtěla v tom obchodě prodávat. vypojuju, tady nemají toto. A ty melony, jako to je extrémní. Jako já jsem měla ty semínka v česce, já jsem tomu absolutně nevěděla. A vyměnila jsem je s Ondrou za dýňové semínka, takže Ondra má melony, má i dýně. Jediné, co nemá, tak jsou ty beetroot, ty které já mám. Nevadí. Tu farmu jsem si udělala, protože jsem právě toto chtěla. Ok, Dále si ukážeme, tento bar už mám vyklízený, teď jsem tady dala ty A tady mám ještě víc Enchanted Brisů, protože jsme byli v Nedru. Uh, nevím, mám tady někde ty postele, co jsem dělala. No, já jsem je asi vyhodila do lávy, protože by byly, byly nepotřebné, ale uh, odplávala se na postama a dělali jsem si i TNT, proto máme tu velkou farmu, abychom měli TNT. A z toho pak taky udělám pár TNT, z toho mi vyjde asi jedno nebo dvě TNT. A máme tu i toto, což bych chtěla, To mi Ondra dal, protože byl v Nedru a našel tam ten bajem, kde můžete získat ten modrý oheň s tím sousendem nějakým speciálním. Takže jsem dostal od něj čtyři lanterny, ať je uh, vejdu dám na ten portál. Uh, dále si ukážeme něco velmi speciálního, kvůli čemu jsme s Ondrou oba dva umřeli. To vydávám sem klidně můžu pustit za chvilku. A to jsou tyhle ty mushroom krávy. A je tady i ta růžová ovce. Uh, ty mushroom krávy, jo, to je želva od Ondry. Nevím, proč je v tom nesou spoku prostě černá, když není ve vodě, ale nebudeme na to rozebírat. Mushroom krávy, každý jsme si přinesli jednu. Jedna se jmenuje. No, nepamatuju si to přesně, je to v tom videu. <laughs> jak se to jmenuje? No, nevím, jak se to jmenuje, kašu na to. Prostě tady jsou dvě krávy, pak je to má třeba. Jo, dvě mushroom krávy, našli jsme totiž ten mushroom ostrov a během té výpravy jsme našli sedm podvodních chrámů. Takže tam se určitě taky plánujeme někdy vydat na video. A našla jsem i tuhle tu růžovou ovci, fakt jsem mu našla normálně v přírodě. Není to, že bych už obarvila. Takže, že wow. Wow. A já vám sem teďka můžu dát to video. My jsme prostě jeli jsme a, a pro to byla výprava na Tridenty, nebo Tridenty, nevím, jak se to přesně teď vyslovuje. A našli jsme právě ten zbytek těch sedm prvních chrámů a takhle. No. Čak za náma je hned jeden. To, to už dneska šestý? Hmm? Screenuješ to všechno, jo? Ondro. No. <laughs> Sedmý? Oni mi rozbili loďku či... A, a, ten, asi 3 den. Jo, jo, jo. Jak mám tu kravu... Mě ti zombíci sedli do... Ondro, já jsem trošku pekrní situace. Já skočím. mi přijít pomoc třeba? Jo, Au? dvě srdíčka, Ondro. Fakt by se tvoje pomoc hodila teď. Já jsem to obeplal, celé a ty nikde nejseš. Už zas?

Ten na ty zombíky, na ty drowny prostě tam byl úplně takový jako, že jich tam bylo hrozně moc a ten trident hrozně moc ubírá, takže jsme oba dva umřeli. <laughs> takže oba dva, 30 XPček, 35 v slova, doslova, jo. Potom jsem byla tam v tom lese, který už tam není a uh, byl tam zombík, byl tam skeleton, takže ho půjdu zabít uh, pro kosti prostě. A najednou jsem byl i zombík a hořeli, že? Takže jsem začala tak co hořet taky. No a on, on, on potom uh, se tam objevil druhý skeleton a začali po sobě s tím skeletonem střílet. A já, že, ha, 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 vysměju se jim. Zombík zmizel. A teď se tak stojím a creeper, že, bum, jsem absolutně netušila, ten creeper je. A já půl srdíčka, takže zdrhám, a než, jsem stihla se vůbec rozběhnout, tak do mě hitl ten zombík, který tam byl a hořel, jo. Takže jsem prostě chcípla a už jsem měla na farmu dalších 20 XPček, takže teď jedu, to už by bylo dohromady třeba 50 XPček, ale já jsem prostě chcípla a mám teď 16, jo. Takže not good, ale... Uh, právě se dneska plánu na farmit. Co se ukážeme rovnou, když jsem tady, tak tady jsou ty schůdky. A proč tady mám? Protože uh, Rozhlásil no, jsem si, že tady tenhle ten, ten zvěřším, tady tuhle tu uh, uh, pláninu, a tady tenhle ten blok juzijším, takže všechno tady, tohle, jsou ještě obok nahoru, mám to akorát osícené, aby se nic nespaunovalo. Ještě tady to musím vyplnit, o to patro to ještě zvýšit sem a potom to budu zúšet o tady tohle, patro a o tamto patro. Uh, tady farma moje na lehká, uh, tady ve farmě se daří, akorát to teď nebudu sklízet, protože se mi prostě nechce. Uh, by the way, co možná nevíte, takže tady mám uh, lamy dvě, nově, uh, protože přišli tady ti vesničánci uh, z těch výkupovací, a tak jsem si říkal, že jim ukradnu prostě lamy, ale to už radši nebudeme rozebírat. No a teď ta hlavní věc, co bych chtěla udělat. Jo, ještě bych vám chtěla ukázat dole, že jsem rozšířila už farmu na, me, na, na Merkve a brambory, což to větš, že, už to je jako všechno tady na mrkve a brambory. To pak můžu, to pak sklidím uh, mimo video, že už tam není i s vítama, prostě s sídama, takže jenom dobře. A vy můžete vidět, že tady mám diamond match, lopatku a krumpáč, je to můj nejlepší diamond match krumpáč, takže nerad bych o něj hlavně přišla. Chtěla bych si udělat full diamond set, protože můj armor už na to bídně, ale Tady mám Mending, to jsem uh, získala, když jsme byli na těch uh, výpravách. Tak tam byla v Někdy ta helma, takže to si asi nechám, když budeme chodit do Nedru. A Ale chtěla bych si udělat, jo, od Ondry jsem Bardway dostat 10 diamantů a gornepa a našli jsme Hero desí, každý máme jedno. A mám teda víc diamantů, protože mám na tom uh, Fortune a byla jsem chuckně, že takže pár diamantů jsem našla, jo, během výpravy třeba 30 diamantů, protože jsem něco měla, teď mám ještě 10, 10 diamantů od Ondry, takže to si vezmu a chci si udělat Diamond Setfu. Takže, jo, finally budu mít diamond set. Oh, yeah, boy. Vypadá to hustě. Ještě si uděláme a uh, nástroje. Uh, říkala jsem si, jestli si udělat i motičku, protože je to hrozně zbytečná věc. Ale jelikož těch diamantů fakt mám jako docela dost, tak jsem si řekla, že, už se, že si se, Ještě nevím, jestli si chce, jestli si znovu Nevadí. Každá lapata se hodí. Jo, prostě takhle, no. Ok, takže to by bylo. Už asi nic víc mám toho nepotřebuju. Enchantovat si teda dneska nebudu, protože já na to jaksi nemám levly. Ale mám v plánu si na leveli, na expit a potom si na enchantovat dobré uh, a ty. Enchanty. Uh, taky máme u nás ve vesničce, co máme tam za barákem, máme uh, Tři, tři jediné uh, vylečili s profesem, a to jsou dva farmáři, aby jsme mohli kupovat Emeraldy, a potom jeden, uh, kterého kupujeme Mending. Takže uh, můžete vidět, že mám pár knížek Mendingu, mám čtyři. No, aby to ještě nebylo tak jsem ten si teďka ukázal, že mě dostat dárek od Andry. Jako když jsem se připravila, jsem fakt překvapená. Ahoj, Nelly, tímto dárkem se ti se, uh, se chtěl. Ahoj, Nelly, tímto dárkem se ti chtěl odvědět, kdo? Užícího. Asi jsem se ti chtěl odvědčit, ale nebudeme řešit, že tam to i sem není. Nebudeme to radši řešit. Tímto Ondrovi chci poděkovat, a když jsem to otevřel, tak jsem hodně překvapená. Byla jsem předtím neviděla to video, co on mi dával. Uh, takže dostala jsem od něj trident s mendingem. Mám si na něj dát potom ještě jeden Enchan na uh, L, teď přesně nevím, jak se jmenuje. Mám tady od něj dvě knížky s mendingem. Šest dia. 6 emeraldů, 4 torčky, 4 iron nuggety a 4 gold nuggety, Takže tímto ti, Ondro, děkuji a určitě si to užiju, tento dárek. A teď se vrhneme na tu hlavní věc už, na těch pár hlavních věcí. Jednak vám ukážu ještě tady upravený terén. Nevím, proč tady je ten sen. Nebudu to komentovat. Tady jsme to celé stěžili, protože bychom chtěli tu vesnici upravit potom někdy. Jo, tady můžete vidět, že docela dost bloků. Já jsem si i terén zároveň upravila tady u mojeho baráku. Tady toto. Že tady můžete vidět, že to bylo o blok vyšší, o dva bloky vyšší, jo. Ty stromy jsem tak prostě nechala, protože proč ne? Jo, zároveň jsem těžila z tam ty hory, takže můžete vidět že tam jenom písek a toho dirtu a tak už tam moc nezbývá. První pán byl s těma lanternama, ale už jsem neměla, jak, jak je získat. No, no. začneme už téma co jsem s váma chtěla probírat a to je náš kanál a tvorba na něj. Tady jsme se vás už na Discordu, nebo hlavně já jsem se ptala, co by vás tak o nás bavilo a co vás naopak třeba nebaví. Psali jste, že třeba nějaké horory nebo prostě nějaké roleplay nebo tak, což máme v plánu. A, a tak jsme se různě ptali, protože my jsme chtěli začít série z Block Shuffle v Minecraftu, ale jelikož to nemá dobré číslo, tak to asi zatím odložíme. Ten survival taky nemá moc dobré čísla, takže bych to chtěla určitě nějak obzvláštnit ty survivaly asi nebo tak něco. A celkově, my jsme teďka měli v plánu dost videí vydat, poslední dobou ty videa nemají moc velký úspěch. Ty kokos, kdo by spíš měl už 107 co ti šíbe. <laughs> dobré, dobré, krom toho. Uh, jo, třeba, když se tak vezmeme, tak Mimic Chapter 3. Není to nejhorší, ale i, 28 20 prostě 8 zhlídnutí, pak můj survival 17 zhlídnutí. U Hacerany 10 zhlídnutí jako minihry. Fyziho uh, víc 236, to už je lepší. Pak jako, potom už je to lepší, že už to o, oh, o, oh, chumí tak třicítky zhruba, krom těch survivalů. Jo. Měli jsme v plánu teďka dost videí povědávat. Já vám klidně můžu říct, jaký a kdy. Uh, dneska je vlastně pondělí 26. dubna a uh, v neděli včera měl být první video z Ondrových narozenin. Z překvápka, co jsme mu s Anou připravili a dneska prakticky měl být ten druhý díl, ale každý má okolo 22 minut. minut. Takže nevíme, jestli to teď vydávat, protože uh, ty views, počty teďka lehce klesaj, nám ani nejde o ty views, ale když vidíme, že prostě moc lidí nevidělo, tak víme, že prostě moc lidí nevidělo a nemáme tím koho bavit ani nic, takže je to také mech. No a vlastně pak máme připravené ještě jedno video, které, které závisí na lajcích na tom surpriseu druhém díle. A, a další video ještě, které jsme točili teď nedávno. Chceme točit, že přidali novou hru do Fyzy hry další. Máme teďka nějaký plán videí, co bychom chtěli udělat a co bychom chtěli natočit a vydat, ale nevíme, jestli to udělat. Chtěla jsem to vydat teďka koncem dubna, ale vypadá to, že to nevydám teďka koncem, nevydáme teďka koncem dubna, protože nevím, jestli byste o to fakt měli zájem, jestli by se na někdo podíval a když se na to nikdo nepodívá, tak na co to video se potom tvořilo, že potom se to video vůbec nemuselo dělat. Na jednu stranu. Jo, dobré vzpomínkové video, ale dělali jsme to hlavně, jako to překvapím, že jsme určitě nějak připravili, ale chtěli jsme to udělat na to video, no a když to, video se nikdo nepodívá, tak to bylo potom zbytečné ho dělat, jako Potom jsme udělali, řeknu to, no, řeknu to, rovnou, ať víte, na co se máte těšit, dělali jsme reakci na Lighthouse na první díl. Nemáme v plánu dělat více reakcí. Víme, že teďka se tam řeší nějaké ty kauzy s Kajumim a Datlem. Já o tom se radši vůbec nebudu vyjadřovat, my se o tom jako často bavíme s Anou a s Ondrou v naší skupince na Messengeru. A, názor na to máme, ale mluvit o tom radši nebudu, protože vy na to můžete mít každý názor, jaký chcete, takže ho můžete k mně napsat do komentářů, co já vím. Uh, měli jsme v plánu točit víc blok a minihry a takhle, ale nevypadá to, že byste o tom měli nějaký velký zájem. Takže bychom chtěli zkusit teď pár videí, co jste nám vy navrhovali, takže můžete určitě napsat do komentářů, co byste od nás chtěli vidět za video, uh, protože ať víme, co pro vás tvořit, že jo? Jo, naše zprávy jsme ty taky pozastavili, protože taky to nemělo moc velký úspěch. Chtěli bychom určitě dotočit videa typu, chtěli bychom, začít toči, chtěli bychom dotočit to FNAFko 3 a chtěli bychom natočit víc FNAF videí. Horory pak máme taky v plánu dělat na streamech různě, ale to až třeba koncem května, začátkem června, možná o prázdninách až. Což máme v plánu o prázdninách rozjet víc sérií pro vás, Celkově máme v plánu rozvíjet tu kriminálku, takže doufáme, že o kriminálku ještě zájem, protože zatím jsou jenom dva díly a ten druhý už nebyl tak úspěšný, jak ten první. Takže doufáme, že o kriminálku ještě zájem bude a je, protože už píšeme scénář na třetí díl, ale ono je to teďka trošku složitější, no, s tím, kde točit. Uh, 20 lajků like už na videu, z kdo by spíš padlo, my teď čekáme jenom na dobré počasí, což jako Ono to prakticky každý den hlásí, že má pršet, ale neprší. Ale my čekáme, až bude nějaký pořádný uh, hit dobrý, prostě pořádný uh, výbuch nějakých uh, normálních stupňů. <laughs> jako například třeba, já nevím, 17 stupňů by stačilo, jo? A můžeme jít těch sukních do Alberta. Potom máme v plánu natočit, co jsem si, co mě napadlo, tak nějaké challenge a různé takové videa, takže jestli máte takové videa zájem, tak dejte like, nebo nám to napište do komentářů, popřípadě můžete dát odběr. Můžete jít i na náš Instagram a na náš Discord server. Ano. Máme teďka v plánu pro vás točit i parkour Minecraft mapu, což, což by bylo řečeno, že to by vás i bavilo nebo jako by on se na disku vyjádřoval prakticky jeden fanoušek, nebudu to komentovat. <laughs> Celkově bychom teď chtěli rozi prostě nějaký ty videa, které by vás bavily. <coughs> Takže nám určitě váš názor můžete napsat do komentářů, po případě teďka na premiéře do chatu. Za to budeme velmi rádi. Nechci rušit, dámy a pánové. Takže máme tady uh, raz, dva, tři, 4, raz, dva, tři, čtyři, pět diamantových oreček. Nám musí ani jedno. Typujte teď do komentářů, kolik si myslíte, že z toho, typujte tady do chatu, kolik si myslíte, že z toho padne. A kdo to typne správně, tak, tak nevím, tak se s ním domluvíme něco třeba, že bylo ho s nějakým videem, nebo já nevím. Ale jenom pokud to typnete správně, anebo budete, že hodně sakra blízko, jo. Takže jdeme na to. 12, takže pokud se někdo typil 12, tak gratuluj, mám na tom fortune, takže je to logický. Také bychom pro vás chtěli natočit Among Us a Gartic jo, a podobné tyhle hry, protože Among Us ty přidali přeci jen mapu. Už jsme to dávali i na Instagram a na Discord, že bychom chtěli někdy natočit do Among Us, takže buďte ready. A jestli byste chtěli někdy nějaký, třeba nějaký basic vlog, což máme o prázdninách plánu dělat vlogy, což opravdu nějak se toho bude dít hodně, Jo, jo. Tak to určitě dejte vědět teďka do chatu. Nebo to můžete napsat v klidu do komentářů. Komentáře si totiž vždycky přečítáme a dokonce vám je všem srdíčkujeme. One very long digestive tract later. Takže to vypadá na 8 diamantů, mám u sebe actually 12, takže typujte kolik z toho bude, jo? mám tam fortune, zapomněte, takže do komentářů do, chatu si můžete typovat. měla jsem 12, že? Jo, měla jsem, myslím, 12. Což znamená, že teď mi z toho padlo 14. Takže jste někdo ty správně 14, tak gratuluji. Jestli se vám toto video líbilo, nezapomeňte dát like, odběr. Můžete jít na náš Instagram, můžete jít na náš Discord server, k tomu odběru můžete přidat i zvoneček, bo účast to u jako velké spousty youtuberů uh, jsem tak slyšela, že YouTube odhlašuje odběry, takže doufám, že se to neděje i na našem kanále, to by nebylo moc příjemný. Protože my už takých máme málo. <laughs> Ale jako na nás asi dobrý. No a jo, to bude asi pro toto video všechno. Mějte se krásně a... Diamantová na resolučí. Čau, čau.